Takže ahoj všichni, já vás vítám u mého dnešního gameplaye. Tady ten gameplay bude hodně krátký, protože vám v něm chci ukázat, jaká akce byla dnes zhruba v 15 hodin 00 odstartována. Takže jak jste asi poznali, je to opět na hru Drakensack Online a ta akce, která dnes byla odstartována, byla, že v Kingshiru straší. V hlavním městě se otevřel portál do jiného světa. Vyděšená královna Antonie svolává hrdinu Dury, aby vyřešil problém nezvaných hostů ze záhrobí. Vydej se do jiného světa a pomoc jim získat jejich lepky. Poraz pomocí esencí získaných ze silných nepřátelích krále Sargona Strašlivého. Takže vlastně tady ta akce, tady ten jiný svět se nachází pouze v Kingshiru. Nikde jinde ho prostě na světě nenajdete. Prostě jenom když vejdete do Kingshiru, tak úplně nahoře víte tady Kingshiru v jiném světě, tak tam když půjdete, tak vám to vlastně ukážu, takže si vyjdete do Kingshiru, tady půjdete po těch, nevím co to je, blesky, když to vypadá úplně luxusně, mi se to strašně líbí, takže půjdeme. Jinak, ta akce, jak už jsem říkal, byla odstartována dnes 15 hodin a má trvat od dneška až do, teď nevím jestli 5. prčic. 5.11. možná, že to tady bude někde napsaný. Ne, 9 dnů, 8, 18 hodin, 58 minut a 40 sekund do konce téhle akce. Takže ještě máte opravdu dost času. A já už jsem tam byl. Jak vidíte, dostal jsem dvě ceny. První 10 drakenů a jeden univerzální nápoj uzdravení. Mám už 93 lebek. Jinak je tam opravdu, jako je to fakt těžký. Radím, bohužel, co mě naštvalo, že tam nemůžete jít se svojí skupinou, takže prostě můžete tam jít jenom sami a opravdu je to hodně těžký. Třeba když se podíváte a chtěli byste si náhodou koupit lepky, tak je to docela, počkejte, ne tady. Ne tady, světelný esence stojí 3000 jenom, jo, to je prostě strašně hodně. Podle mě, jako, podívejte se, já mám 1679. A jako na tu esenci tady ta, která vám hodně opravdu pomůže proti těm nepřátelům, který ubírají strašně hodně. Tak jako i tak, tyvo, když to tady dělá, tyvo. Prostě opravdu podle mě tam uspěje jenom level 40, jako víc ne. Jinak když tam vejdete, takhle když Kingshiru v jiném světě, tak musíte mít tady ten počet potřebných předmětů na každého člena skupiny. Když jako nevím, tady je napsáno na každého člena skupiny, ale doporučeno no, hráčů jeden prostě. Já jsem se tam zkoušel dostat se skupinou a mně se to prostě nepovedlo. Takže jako já nevím, co tady píšou. To je taky divný prostě. Prostě potřebujete jeden tady ten. Že takhle, já to vypnu, to ukážu, potřebujete jeden tady ten, abyste se tam mohli dostat magický elixír ochrany. Tady ten tam potřebujete, vlastně to je takový jakoby klíč, abyste se tam dostali. Takže já vám to teď ukážu, co tam vlastně v tom světě je, kolik ubírají. Takže, ne, nechci koupit, sakra. Takže, vstoupíme tam. Já vám to ukážu, jinak teď jsem kvůli vám dal 300 pryč temných mincí. Tak a vy vidíte, jako je to úplně luxusní, ten jejich šéf hlavní, ten je tady, ten je na vás zrovna přátelé a teď se koukejte jenom kolik mi takovýhle hajzlové ubírá, víte, 257 průměr, prostě to je fakt jakoby hodně, tyhle, to je, no, teď mi tady ubrali, vidíte, tady takhle dostáváte ty lepky za zabitý, tady mi dost ten govnu. Takže já vám tady v tom, já si nebudu dělat celou, protože já jsem se ani dozoru nedostal. Protože fakt těch nepřátel je tady opravdu požehnaně. Si vidíte jo, prostě ty ven, to nemám ani, když jsem se zbláznil. Já chci půjdu na odkáď, bude všáď. Ty víte, prostě to je strašný ty vedo. No víte, já jsem mrtvej, prostě do mě třikrát sechnul a jsem tuhej. To je opravdu strašný, já se ještě dnes večer pokusím tam nějak dostat se skupinou, ale sám to asi fakt nedám, takže doufám, že se vám tady ten kratičký gameplay líbil, pokud se vám líbil, nezapomeňte olajkovat, okomentovat a při dalším gameplay se mějte pěkně, ahoj.